Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u prvního pohledu na hru Wargame Red Dragon. Tato hra byla delší dobu v beta testování, popravdě řečeno opravdu dlouhou dobu v beta testování. A teprve nyní, pár dní zpátky, oficiálně vyšla, což znamená, že my se konečně po dlouhé době dočkáme kvalitního titulu, žádná alfa, žádná beta. Takových her bylo za poslední dobu strašně moc a já jsem velmi rád, že jsem se dostal právě k této hře, která už by měla být naprosto funkční a velmi, velmi pokročilá. O co tady jde? Pokud znáte sérii Rome Total War, nebo respektive Total War, abych byl přesnější, tak víte, o co tady půjde. Jenomže s malým rozdílem v této hře se nacházíte, no prakticky v nynější době, v přítomnosti. Což znamená, že vy jste velitelem, vy jste ten největší velitel s velkým V napsaným na čele, pokud nechcete, nemusíte. Nicméně velitel jste a musíte řešit politickou situaci, musíte řešit strategickou situaci a musíte zároveň, nebo respektive můžete řešit i tu akční situaci, což znamená, že já když zapnu solo, budeme hrát solo, budeme hrát kampaň, nebudeme hrát žádný multiplayer, to po mně opravdu nechtějte. V těchto pohledech se podíváme, teda pokud bude samozřejmě zájem, na jednotlivé kampaně, nebo já bych to udělal takhle, na první kampaň, která je easy, a ta easy už je pro mě velmi těžká. Problém bude v tom, že já nejsem dobrý strateg, já opravdu nejsem dobrý strateg. Ti z vás, kteří tuto sérii znají, hráli třeba European Escalation nebo hry podobného typu, tak si pravděpodobně vytrají všechny vlasy a pak si omlátí hlavu otopení, protože to, co tady uvidíte, to bude naprostý skandál. Já opravdu nejsem na tyto hry přímo dělaný a když říkám, že mi to nejde, tak mi to opravdu nejde. Ale to není to. Jo, mu to nejde. Jenom říká tak, ať to není tak strašné. Ne, mi to seriózně nejde. Vážně. Tak, tím pádem. My se právě teď nacházíme na území Severní a Jižní Koreje. My se právě, konkrétně naše základna, se nachází na území a Jižní Koreje. A jak tak trošku vidíte, tady pán mi neustále něco říká, já to teďka řešit nebudu. A jak právě teďka vidíte, tato mapa je rozdělena do celkem dvou barev, a to znamená, že ta modrá je má a ta červená, jak už asi tušíte, je nepřítele. V této fázi hrajete de facto na kola, což znamená, že udáváte příkazy jednotkám, tvoříte nové, snažíte se zabrat území, ať máte co nejvíce bodů, politických bodů, které můžete vidět zde, za to si můžete nakupovat různé jednotky. No a v poslední řadě samozřejmě máte jakýsi globální cíl, což v mém případě je do 10 kol zabrat tady toto Soul, potom něco a ještě něco číslo 2. Samozřejmě my můžeme postupovat mnohými způsoby, můžeme krásně jednou stranou pušnout, dalo by se říct, a mířit přímo na cíl, nebo takticky pomalu postupovat, anebo v mém případě se snažit nezemřít a vyhrávat. A to mi nepůjde, ježišmarja, no v každém případě jdeme na to. Tak, co tady máme? Tyto mapy signalizují jakési, dalo by se říct, geografické body, které jsou nějakým způsobem důležité a samozřejmě jednotky. Červené jsou jednotky nepřítele, jednotky modré jsou mé. Vy musíte reagovat na tahy nepřítele, předvídat, co může udělat a připravit se na danou situaci. Takže, co tady máme? Tady vidíme, že náš nepřítel má jakousi artilerii, což znamená dělostřelectvo, nebo artilerii, dobře. Potom nějakési tanky a něco na pěchotu, což je fajn. My na tomto políčku máme taky tanky, taky něco na pěchotu a potom skauty, což znamená, jestli to jsou skauti, ne, to nejsou, to jsou antitankové věci, to nechcem. Takže, ano, my musíme dobře rozložit vojáky. A teď to vážně je těžké, teď je to vážně těžké, už tohle je těžké. Protože vy musíte uvažovat, co se vám bude hodit, co budete potřebovat a co budete potřebovat na zničení nepřítele. Takže my začneme tímto, nebo respektive ne. Vezmeme si tank, který je tady. Klikneme na ten tank, sakra, a přemístí jej sem. Tím pádem tank máme tady, v každém políčku máme tank, což znamená, že no, tady ne až tolik, to je jenom jakýsi obrněný regiment, nicméně. Ty tanky jsou hodně důležité, protože vydrží strašně moc, jsou silné a jak už si tušíte, pokud půjde pěchota proti tanku, tak na velkou šanci, já nechci říkat 90%, protože ta pěchota může mít bazuku, může mít, co já vím, mini, možná, no a tank může zemřít. Takže máme tady jakési letadla, letadla přemístíme sem, počkat, ale tohle jsou moc dobré letadla. Dobrý, takže uděláme to jinak, dáme letadla sem a pak jsou tady nějaké šupácké letadla, to jsou nějaké F-86, takže ty dáme sem. Tak, a už to začíná vypadat dobře, jinak tento sektor, jak můžete vidět, vypadá nejhůř, tenhle sektor je úplně vandrák, takže já tady přemístím
Tak, moment, musíme si... Tak, ano, ano, ano. Já tady dám vrtulníky. Vrtulníky jsou samozřejmě super, jsou boží, naprosto boží. Nicméně vrtulníky jsou lehce zničitelné proti leteckými jednotkami, protože letadlo je rychlé a to se musí sestřelit raketou. Zatímco vrtulník prakticky stojí na místě nebo se pohybuje relativně malou rychlostí a proto protiletadlové jednotky jsou proti vrtulníkům neuvěřitelně účinné. Tak, poté tady máme jakéhosi doplňovače, neboli jakousi logistickou jednotku, která doplňuje... Dalo by se říct náboje. Což znamená, že my budeme potřebovat doplnit náboje zde. Z toho důvodu, že tady máme dělostřelectvo, nebo to je prostě, já nevím, jak se tomu říká, prostě taková obrovské vozidlo, na kterém je spousta raket a pak to všechno vystřelí a tak dále. Jak asi tušíte z této terminologie, nejsem zrovna zkušený v jednotkách války. Takže, to dáme sem, no a jdeme dál, dáme konec kola a uvidíme, co náš nepřítel udělá. Stahuje letadla, ano, a začíná trošku pušovat. Takže. No a to je bitva číslo 1, toto je rozpoložení aktuální mapy, což znamená, že vy tady můžete vidět, co máte vy a co má nepřítel. Takže, podíváme se, co máme my. My máme celkem 5 jednotek, což je fajn, to je super, protože my tady máme, ano, myslím, že to je, jo, jestli se nepletu, tak tohle je přímo, no mělo by to být, doufám, že to jsou ty neuvěřitelné rakety. Ano, inženýrský batalion, to je přesně ono. Takže, my máme 5 jednotek, nepřítel má jenom 3. Má, co má, můžeme se podívat, má pěšáky. Což znamená, že na nás bude útočit pravděpodobně ze země. A žádné tanky, což je fajn, protože my ty tanky máme a to můžeme využít. Bohužel má také letadla, takže to si musíme zapamatovat, no a teď už nebudeme zahálet a normálně spustíme bitvu. Ve velké rychlosti se nám načte mapa, čekal jsem, že to bude trvat mnohem déle, nicméně ty mapy jsou neskutečně rychle načtené. No a vy můžete vidět mapu samozřejmě z takového taktického měřítka, což znamená, že vy tady vidíte jakési hory, domečky, řeky a tak dále. Nebo se prakticky můžete dostat na úplnou hranici. A vy můžete být jeden, de facto jeden z vašich vojáků a můžete sledovat bitvu z toho největšího měřítka, nebo respektive nejbližšího měřítka. A to je podle mě neuvěřitelně cool, protože když velíte, tak si můžete nějakým způsobem podívat, co vlastně vaše jednotky vidí. Tato hra je extrémně strategicky založená, takže vy musíte uvažovat. Neudělat to, co jsem udělal já několikrát a pak jsem se divil, proč mi to nevyšlo. Ptáte se, co jsem udělal? Udělal jsem to, že jsem postavil 20, no já nevím, tak dobře, 10 tanků a prostě jsem je někam poslal. Si říkám, tanky jsou super, ne? Tanky jsou... Prostě tanky jen tak někdo nezničí. Velký omyl. Vy musíte takticky rozpoložit vaše jednotky tak, abyste měli k dispozici co nejvíce surovin, co nejvíce jakési té logistiky, abyste zkrátka mohli doplňovat náboje vašim nebohým jednotkám, no a také, abyste měli co největší obranu a v případě nouzy i útok. Takže, co to tady máme? My se teďka nacházíme na mapě, která má celkem 4 základní body, což znamená, že Busan, jakýsi Bravo, něco a něco číslo 2. No a vy můžete vidět, že u těchto jednotek, respektive u těchto ploch, jsou jakési body 2, 2 a 4. Samozřejmě ta plocha uprostřed má nejvíce bodů, protože je ta nejvíce ohroženější, nicméně pokud já zaberu nějakou tuto plochu a budu mít na ní dostatek jednotek, tak se mi každé 3 vteřiny bude přičítat 4 body, dalo by se říci nějakých těch command pointů. Pokud zaberu tento bod, tak asi tušíte, dostanu 2 a další 2. Nicméně to nebude zase tak jednoduché, protože na zabrání bodu potřebujete dost velkou spoustu jednotek a většinou to nevyjde. Takže. My tady máme, ale máme tady základnu, máme k dispozici základnu, což se určitě bude hodit, tím pádem já tu základnu umístím někde tady. Teď jsem ji umístil úplně někam jinam. Tohle je generál, nebo jakýsi velitel, ten by neměl umřít. Tak, umístíme ji tady, máme tady základnu a odsud, i když možná ne, uděláme to takhle, já tu základnu dám více sem, velitele dám do prčic. A půjdeme na to. Takže viděli jsme, že nepřátelé mají pěšáky, mají vojáky. To je dobré, protože nemají tanky. Mají letadla a právě proto bychom se měli připravit na letecký útok. Já budu soustředit své síly sem, protože to je nejdůležitější bod a můžeme se lehce přesunout do dalších míst, což jsou tyto, jakási tato oblast plná domů, kde naše jednotky můžou evidentně, ne respektive evidentně, no, efektivně by se tam mohli schovat, no, ale to těžko říct. Takže, my budeme potřebovat jako číslo 1, budeme potřebovat nějak se postarat o ty letadla. Tím pádem, já si tady vezmu celkem 3, a 3 budou stačit, tak 4, fajn. 4 jednotky protileteckých vojáků. No. A následně, vzhledem k tomu, že já mám za to, že nepřítel půjde přes tyto mosty a bude se snažit zabrat tuto oblast, tak potřebuju se s tím nějak vypořádat. A právě proto jsem si vzal ten inženýrský batalion, což jsou tyto nesmyslně neuvěřitelně užitečné věci. Tak, já tady zvolím 4, dám je sem a poté zvolím další 4 a dám je sem. Tím pádem mám 2 jednotky velmi efektivních ničitelů všeho, co se hne. Možná 4 nebudu. 4, 4...
Ale jo, teď už s tím jasně nic moc neudělám. Takže na tyhle sektory zatím kašlem, protože já vážně si myslím, že nepřítel nebude. To je obtížnost jednoduchá, takže by to mělo být relativně taky jednoduché. Uvidíte, že se pletete. Tak, tanky si dáme, ale teďka potřebujeme nějaké infantry neboli pěchotu. A vzhledem k tomu, že tady máme spoustu budov a vypadá to, že to jsou celkem solidní budovy, které jsou, já nevím, možná z betonu, těžko říct. V každém případě vypadá to jako dost dobrá ochrana a já to využiju. Takže máme tady řadu jednotek, každá jednotka má třeba, vidíme, že tato má M14 a potom nějakou super bazuku, tato má K2, ať je to, co je to. Důležité je dívat se samozřejmě na jméno té zbraně. Pokud jste zkušený, dalo by se říct, znalec vojenských věcí, tak tohle pro vás bude naprosto jednoduché. Pro mě je to neuvěřitelně těžké, já se spíš dívám na přesnost a na dostřel. Vzhledem k tomu, že mám za to, že nepřátelé půjdou po tomto mostě a po tomto mostě, tak zas takový velký dostřel nepotřebujeme, přece jenom to je vážně, dalo by se říct, na dohod kamenem. Takže nepotřebujeme žádný šílený dostřel a vezmeme si tyto. Takže právě teď můžeme vidět, tady dole vidíte jednotku a její hodnost, což znamená, že čím více bitvami prošla, tím je lepší a tím je samozřejmě efektivnější. Ve hře je spousta takových faktorů jako kryt, že můžete zničit optiku tanku, že když jste, mám za to, že z nějakého kopce, tak máte výhodu, když, co já vím, někomu se může pokazit telefon a nemůže zavolat generálovi, což se taky stane. Doufám, že ne nám, to by bylo vážně smutné. Tak, a co my potřebujeme? My potřebujeme ještě jednu věc a my potřebujeme, teda jak říkám, ty jednotky. Takže já je umístím sem. Dám tady, já jsem nechtěl jenom jednu, dáme tady tři. To by mělo zatím stačit. A tady dáme taky tři, protože jedna, dvě, tři. A dáme tady čtyři pro jistotu. Tak, oni se potom vyloží a ty auta jsou samozřejmě jenom na přepravu. Tak, a teďka vzhledem k tomu, že pojedou po já mám za to, že pojedou po těch mostech, já myslím, že ani jinak mě objíždět nebudou, tím pádem já ještě zvolím, ano, zvolím jakési napalmové jednotky, které budou střílet oheň a to je fakt super. No a teďka jako poslední věc potřebujeme logistiku, neboli vozík, dalo by se říct auto, které bude nabíjet tyto šílené, nesmyslné střely. Já jsem to v životě nedělal, nikdy se mi to, ne že nepodařilo, ale zkrátka jsem se k tomu nedostal, takže já si zvolím tady čtyři auta, které budou doplňovat a pevně doufám, že to vyjde. A to je tak jediné, co můžu udělat. Tak, potom tady máme tanky a to jsou K1, to jsou velmi, velmi dobré tanky, protože mají obrovský dostřel, téměř 2,5 km, následně také jednotky, respektive kulomet na zničení pěchoty. A potom nějaký šíleně těžký kulomet. Tak a jak můžete vidět, bohužel máme už jen 75 bodů a ten tank stojí 110. Jeden tank stojí 110, to už asi tušíte, proč je to tak strašně dobrý tank. Tak a já myslím, že teď už nebudeme zahálet, mluvili jsme dost, teď je čas na činy. Já vím, že to není dobré, já vím, že mi to nepůjde, já vím, že spousta lidí bude řvát, ty seš takovej babral, pane bože, co to vidím a tak dále. Nicméně, já vás varoval, tahle hra mi nejde a hra mám odehráno teprve pár hodin a je dost dobře možné, že to budu kazit neuvěřitelným způsobem. Takže jdeme na to. Takže my si zvolíme menší rychlost, protože potřebujeme vydat jakési příkazy. A jak vidíme, máme obsazený pouze jeden bod. Tento se neobsadil, nevím proč. Netuším, jak je to možné, že se to neobsadil. Mám tady dost jednotek. V každém případě nedostávám ani jeden bod za 3 vteřiny, to je málo. Jak už asi tušíte, 0 bodů za 3 vteřiny je stále 0. Takže já vyložím tyto jednotky. Teď už to můžeme trošičku dáme pomalé, oni vylezou a to jsou protiletadlové, tím pádem já jim dám příkaz, ať jdou do těchto zadních budov. Poté jsou tady tyto jednotky, opět vyložte své vojáky a vložte je, já bych nechtěl, ať jste tady, ale ať jste vepředu víc, pojďte do těchto předních budov. Následně pan plamenomečík si tady určitě užije své. Tak, ten zabral tento sektor, tím pádem já ty vozíky, respektive ty auta, které přepravují, dám bokem. A vidíme, že nepřítel jede, nejde bokem, to je zmetek. Tak, ne, vy nikam nejte, vy vyložte své jednotky. Tak, zaberte body a schovejte se. Tak, to bychom měli. Tak, teďka připravíme moji artilerii. Já si tohle dám na jedničku, tohle si dám na dvojku. A vidím, že nepřátelské jednotky se pohybují v tomto městě. Tím pádem já zvolím střelit sem. A oni začnou pomalu, ale jistě střílet. Takže, máme to nejmenší rychlost. Oni jezdí, to nejsou ani tanky, to jsou prostě přepravné jednotky. Tak, střílejte. Tak, už střílejí, to je boží, whee! Paráda, takže jednotky, které budou doplňovat, já nevím, jak to zvládnem. Nicméně tahle salva, věřte tomu nebo ne, je šíleně nepříjemná. Takže, tady máme další jednotky, já využiju dalších střel, já jsem si to právě proto rozdělil na dvě skupiny, aby jsem to nějakým způsobem mohl efektivně řešit. Bohužel, vypadá to, že moje přepravní vozítka budou pravděpodobně, no vezmou za své. Tak, tady krásným způsobem bombardujeme nepřátelskou. Krása. A aktuálně vidíme, že morálka nepřátelského týmu je menší, než ta má, výborně. Tak,
Ano, oni mi to tady zapálili, to jsou zmetci, nevadí, oni stihnou ujet. Ne, oni stihnou ujet. Tak, to bychom zatím měli, zatím jsme ne, myslím, nepřišli o moc jednotek, vypadá to relativně dobře. Tady sice přijíždí nepřátelské jednotky, ale no. No, uvidíme. Takže, teďka si to zpomalíme velmi moc a podíváme se, aktuálně tyto jednotky mají nula, tak teďka musím přijít na to, jak se jim dá, zkuste jim nějak doplnit vaše náboje. Tak, vypadá to, že no, vypadá to, že se mi to uvidíme, uvidíme. V každém případě, tady se válčí, tady mi to zabrali, oni mají dva body za vteřinu, já si teďka můžu koupit, já nebudu kupovat jeden tank, to je zbytečné. Když oddálíme mapu, tak vidíme šipky, které jdou k jednotlivým, dal by si říct, lokacím. A já si přesně nejsem jistý, jestli když máme, ale jo, já myslím, že jo, já myslím, že pojedou tudma. Tím pádem já pokud počkám nějakou chvíli a budu mít obsazeno časem nějaké ty body, tak je dost dobře možné, že se mi podaří přivolat další tanky, ale to těžko říct. Tak já potřebuji, ať mi to nabijete. Nabijte mi to. Já jsem mal. Co? Nabijte mi tyto zbraně. Tak, výborně. Zabrali mi tento bod. Krucifix, jsem obklíčen a trošku umírám, ale jen tak trošku. A to jsou letadla. A na ty budovy letadla, pane bože, to je. A Kristova noho, co to tady je za peklíčko? Bože. OK, tohle nevypadá dobře. Nicméně, nabíjte to, nabíjejte to! Vy to nebudete nabíjet? A už se to nabíjí, jo, takhle, takže mi tam je jakási zóna působnosti, hurá. Jo, takže vy pojďte sem a budete nabíjet, nabíjejte, co to jde. Tak, jak to vypadá? Mám stále 4 jednotky připravené na zničení nepřátelských letounů. Tady těmto už dochází náboje, už mají jenom 4, tím pádem já bych tady měl ale velmi rychle poslat aspoň jeden ten jeep, který je tady. Doplň si a rychle musíš poslat další náboje, protože jinak to nedopadne dobře. Aktuálně to nevypadá zas tak špatně, ale zase, že by to byla nějaká úžasná věc, to taky nemůžeme říct. Dobíjíme náboje hrozně pomalu, ale fakt strašně moc pomalu. Tak, kde je ten můj vozík, který jsem řekl, ať jde někam. Tak, máme 271, já nebudu čekat, pošlu 2 tanky. Pošlu je sem, doufám, že přijedou odsud, to by byl průšvih, kdyby přišli odinut. Tak, ten jeden vozík. Ne, jeden jsem řekl, to se bude jako skupina? A co když nechci? Asi vážně. Tak, přijíždí tanky, hurá, to jsou K1, to jsou vážně dobré tanky, obzvlášť proti něčemu takové. Ježiš, tady jich je. Tady jich je vážně dost. Tak, oni mi bombardujou. To není dobré. Sakra. Tanky, jeďte rychle a jeďte sem, zničte tohle. Oni mi chcou obsadit základnu. Tak jak to vypadá s vámi? Už jste připraveni, výborně. Takže začneme pálit, co to jen půjde a budete pálit. Vy budete pálit sem. A jednička už je taky evidentně připravena a tohle je moc blízko. Tam jako já nemůžu střílet tak moc blízko. Ale já myslím, že tyhle dva tanky, které jsem tady poslal, ty K4, K1, by si s tím měli relativně snadno poradit. Tak, moji vojáci se stále drží, dochází jim náboje. A to jsem vážně zvědavý, jak tohle projde. Budete střílet? Už míříte? Já bych vás poprosil, abyste sakra práce udělali to, co jsem po vás chtěl. A to je střela číslo tady. A střela číslo sem. Palte, ty letadla mě ničí, ty vojáky, ale je fakt rychle. Tak a vidíme, že už K1 fungují jak... No krásným způsobem, oni devastují nepřátelé hodně rychle. Proč nechcou střílet? Oni nemají dobyto nebo co? Ale ne, fungujte, já potřebuju, jak to tady šlape jako hodinky. Tady už zbývá jen posledních pár lidí a ti už nemají náboje, ti už se budou muset brzo stáhnout, protože, ach můj bože. Tak, už to vypadá, oni asi míří, nebo prostě to kolečko postupuje. Sakra práce, toto trvá. No nevadí, ty K1, oni jsou, prakticky tohle jim nemůže vůbec nic udělat, tady se to o ně rozbije, to je fajn. Nicméně tady to nevypadá zase tak dobře, ale nepřítel už má vážně jenom málo bodů morálky a já si myslím, že i přes špatnou organizaci neuvěřitelných měřítek by to mohlo dopadnout relativně dobře. Tak, už se to robí, už to skoro bude. Co to tady je? Nebombarduj. Ty jo, oni mi to tady bombardují, ale to je oheň, to mi by zase tolik asi vadit. Jako asi to nebude hezké uvnitř. Nicméně, myslím, že až takový problém to nebude. Já jsem byl právě v kouřové čloně, takže jsem na chvíli nic neviděl. Ale já to tady budu bombardovat jako práce. Ano, můj tým už má 70% zničených nepřátelských jednotek, které jsou třeba, aby jsem vyhrál. Což neznamená, že jim zničím všechny, ale zničím tak obrovskou, dalo by si říct, tak obrovské procento jednotek, že oni prostě a jednoduše to vzdají a utečou. Tak, jak to vypadá s mými, s mou artilerií? Vypadá to relativně dobře. Oni posílají jednotky, no, jednotky versus jednotky, to není moc fajn. Protože to opravdu, to už je boj na blízkou vzdálenost a tohle není dobré, ale myslím, že to půjde.
Co ty tanky, budete ničit nebo ne? Oni mají ještě dost nábojů, takže by to... Ano, konečně salva ohně z nebe! Ale tam už asi nikdo nebude, protože... Ale ne, no to nevadí. Tak, možná tam ještě někdo zůstane, nějaký týpek si tam vaří oběd a najednou čirou náhodou zemře. No, nevím, no. V každém případě hezká paseka, velmi hezká paseka, tady... Tady si to za rámeček nedají. Oni jsou vážně venku z těch svých aut. Tím pádem já musím doufat... Co je, proč to pípá? Ne, ztratili jsme sektor! Co to tady je? Oni nás střílejí, odkud? Sakra práce! Oni mi... panika! Přibíjejte, vy už to máte plné, ježiš, proč nestřílíte? Oni mi střílí na velkou vzdálenost. Oni mají tady úplně to též, bych řekl. No, fajn. Tak, tady ty jednotky jsme zničili, K1 splnili přesně to, co měli, tím pádem já se posunu. Už se pomalu, ale jistě blížím k vítězství, nicméně jsem velmi rád, že jsem tady dal ty jednotky, protože myslím, že to jsou ty plamenomyčíci. Nejsou? Ti plamenomyčíci byli tady, aha, tak ti vzali za své, nevadí. Tihle by měli být schopni vypořádat se s tou pěchotou, oni jsou obrnění a mají kulomet. Tím pádem vzhledem k tomu, že tady je pěchota, tak tohle by bylo fajn. Ale ne, co to tady je za invaze? Zpátky moje jednotky! K1, dělejte co můžete. A letadla, to není dobré, to byla moje základna. Tak, jste připraveni střílet? Přestaňte panikařit a střílejte! Tak, a tady vidíme, zasekl se mi počítač a musím ho restartovat, aha. Co to ale dílí, ty vole, Windows. 90%, už mi zbývá zničit jen málo jednotek, bohužel mé jednotky jsou trošku decimovány, ale jen tak trošku. Takže si myslím, že i tak by to neměl být zas až tak velký problém. Já pošlu ty tanky nahoru, ať to tady brání, protože tyhle už přestali panikařit, hurá. Tak, tím pádem, co vidíme, že mají? Oni jsou tady všude, ale já myslím, že nejlepší bude útočit vážně tady, ale ty ježmarja, to je moc. Podíváme se, odkud střílejí. Střílejí odsud, to je, to taky nezničím. Takže já dám, já to prostě zkusím zničit tady. Zkuste to odpálit a zkuste to zničit tady. Tady je sice se pohybují jednotky, které bojují tady v lese, ale tady je naštěstí hustý porost, což jim brání, ano, hurá, díky bohu. Což jim brání v zničení těch mých proti... Cože? Ne, my jsme prohráli, protože mi zabili toho generála, takový kousek před vítězstvím. Ne, nevadí, to se stává, válka není jenom vítězství, obzvlášť ne u mě. Tak, to bychom měli, jednu jsme prohráli, ale tohle jim nadarmo nemám. Takže, co mají? Mají jenom jednotky, to by měl být relativně jednoduchý úkol pro mě. Jdeme na to. Mají ale bohužel dělostřelectvo, což bych měl vyřešit, protože mám letadla. Tak, a teďka je velmi nutné zajistit sektory, ale zajistíte tak, aby se měl přístup jak k jednotkám pozemním, tak k jednotkám leteckým. Takže aspoň jeden bod musíme mít pod kontrolou, protože jinak nebudeme moct přivolat letadla. Tím pádem, tento bod bude alfa a omega, protože je velmi blízko a jak jsme viděli, nepřátelé mají spoustu jednotek pěchoty. A proto my využijeme toho, že se budou přepravovat pomocí vozidel a samozřejmě dáme tady neuvěřitelně velké množství vojáků, kteří tady budou... v těchto domech, takže vy budete tady, vy budete někde tady a to půjde, takže to by se měli. Následně, co máme k dispozici? Máme k dispozici letadla, které stojí 90 a to už jsou dobré letadla a mají Maverick, což jsou, jestli se nepletu, tak to jsou rakety, které jsou země vzduch, nebo naopak spíše vzduch země, abych byl přesnější. Takže ty si dáme tak 4, máme k dispozici a teďka, máme samozřejmě nějakou tu pěchotu, máme... A já myslím, že můžeme dát tanky. Bohužel tady nemáme ty K1 tanky, ty jsme nechali na tom druhém políčku, kde jsme prohráli. Tady máme tanky, které nejsou zas až tak dobré, ale stále jsou pořád, já bych řekl, super. Tím pádem ty si vezmeme tak 4, tak dobře, 6, protože ty se budou vážně hodit. A máme tady ještě jeden bod, který... Já si myslím, že tenhle bod bychom opravdu měli... No, ten už asi nebudeme zvládat. Ten asi nebudeme kontrolovat, to je trošku smutné, ale to nevadí. Tady tohle jsou naváděné rakety, které dokážou ale vážně hodně efektivně ničit nepřátelské vozidla. No a to je podle mě zatím vše. Takže máme tento sektor pod kontrolou, nemáme, ježiši. Tak nevadí, tak to zkusíme. Tím pádem já nemůžu přivolat letadla. A sakra. Tady je generál, já ho pošlu sem. Hlavně ať neumře zase ten tupec. Tak, vyložit jednotky. Schovejte se do toho domu, výborně. A už se střílí naváděné, výborně. Víte co, vy nepůjdete sem, ale půjdete nakonec tady. Tyto tanky budou krucifix tady, ale já potřebuju ty letadla, já na ně celkem spolehám.
Tak, já potřebuji mít tento sektor opravdu pod kontrolou. Generále, já move fast opravdu hodně. Tak, jak to tady vypadá? Co to na mě posílají? Nějaké obrněné vozidla, to je v pohodě. Protože já mám ty, no to jsou tepelně naváděné jednotky a proti tomu ta pěchota vlastně vůbec nic neudělá. To by mohly, tyhle jednotky jsou strašně dobré, jak říkám, na pohyblivé cíle, nicméně nejsou dobré na pohyblivé cíle, pokud máte proti sobě tank. Tentohle rozkrájí na maličkaté kousíčky velmi rychle. Tak, kde ten generál? Já vážně potřebuji ty letadla. Nepřátelská morálka je už tak strašně nízká, takže já si myslím, že to by zas až takový problém být neměl. Nicméně opravdu se mi nepodařilo mít pod kontrolou ani jeden sektor, tím pádem mi nepřibývá pravidelně vůbec nic, jenom pokud se nepletu, tak za zničení nepřátelských jednotek. A já, nejhorší je, že já tady nevidím. Myslím si, že tady vidím. Ne, vůbec nevidím. Já právě potřebuju, aby jsem. Oni se tady objevují a to ne, že by to byla chyba nebo grafické nějaká něco. Ne. Tohle je prostě to, že nevidím. Nevidím a potřebuju tady jednotku, která mi pomůže nějakým způsobem. Máme to pod kontrolou, tenhle sektor? Nemáme? No tak to je skandál. Nejhorší je, že ten generál prostě, já nevím. Já prostě nemůžu přivolat další jednotky. Naštěstí tady to vážně nebude. Tady to vážně nebude potřeba, ale já si opravdu musím někde přečíst, ale opravdu důležitě přečíst, jak sakra mám zabrat sektor pomocí nějakého menšího počtu jednotek. Já nevím, jestli on má být uprostřed, nebo má být. Nevím. Dáme ho do budovy, ať mě ho náhodou nezabijou. Tak, oni tady jedou právě přesně tímhle a tohle je k ničemu proti mně. Já tady mám tyhle tanky, které střílejí o 106. Co o 106? To je 360 stupňový rádius boje. A oni s tím vůbec nic neudělají. Vůbec nic, protože oni mají kulomety, pokud se nepletu. A ty neudělají absolutně, ale absolutně nic. A to je fajn, aspoň něco, aspoň jedna výhra, díky bohu za to. Tak, máme 80% vítězných bodů, já tím pádem vyložím toho generála, ať se schová. Tak, a hurá, konečně máme k dispozici letadla. Tím pádem já přivolám letadla, neničte mi to. Já chci, ať letadla střílejí, a letadla pálí, o co to jde. A právě jsme vyhráli. Tohle bylo opravdu jednoduché, protože nepřítel měl jenom jeden typ jednotek a já jsem právě vzal to, co ty jednotky nemohly zničit. Tak tím pádem na Ujčang je náš, Ujčang je náš. Jednotky se stáhly a teď to vypadá, že nás čeká ještě jedna bitva. No. Ale teďka otázka zní, jestli já můžu. Oni mají nízkou morálku, sakra práce. Tím pádem, tady bychom to měli. Oni mají velmi nízkou morálku, ale to nevadí. Tyhle letadla mají 5, to je fajn. Tím pádem já ty letadla přesunu sem. Ti to zvládli dobře. Nicméně, pak jsou tady další letadla, ale na to už vážně nebudu mít body. Tím pádem, já si teďka postavím a já bych chtěl dělostřelectvo. Opravdu moc bych chtěl dělostřelectvo, to se bude hodit. Ale oni myslím, že toto kolo nedokážou fungovat tak, jak by měli. Nicméně je možné, že ano. Mě totiž čeká další souboj tady něco takového. No a vidíme, co se tady děje. Takže nepřátelé mají relativně dost jednotek, mají tanky a mají letadla. A to je špatné, protože tanky a letadla jsou nepříjemné. Nicméně já mám vrtulníky, které by mohly být proti jistým typu tankům relativně dobré. Nicméně ne proti letadlům. Já mám taky, naštěstí, díky bohu. Mám letadla, které by mi měly pomoct vyřešit tuhle situaci relativně snadno. Relativně snadno. Takže uvidíme, jestli to zvládnem. Tak, co to tady máme? Musíme zhodnotit aktuální situaci. Takže, máme tady generála ve vrtulníku, díky bohu, toho dáme úplně bokem. Ať nám tady nikdy neumře. Tak, co tady máme dál? Máme tady jakési města, nepřítel začíná tady. My máme tady kopec, aha. Tady jsou stromy, sakra práce. Tady je hodně hustý porost, no jak vidíte, tohle je vážně moc. Tohle je... Ano, ono mi to píše dokonce hrubý porost, neboli jakousi hustý les. Což se může zdát jako velmi dobrá věc, nicméně ne pro můj typ strategie. Takže, co tady máme? Máme vrtulníky, máme přepravné vrtulníky, máme jakési jednotky, které se dají přepravovat vrtulníkem, to je fajn, ale to nebudeme dělat, protože oni nemají bazuky a nepřátelské týmy mají strašně moc tanků, tím pádem to nebude dobré. Pak tady máme elitní jednotky a ty se... Ale... A ty se taky připravují vrtulníkem, že? Aha, ale to by možná bylo moc riskantní. A pak tady máme Recon, neboli jakousi zvěda. A já si, oni jsou ve vrtulníku a já je dám sem, protože já chci, ať mají kontrolu nad tímto kopcem, ať já vidím, o co tady jde. Ať vidím nejlépe, co se děje i tady. Tak, tím pádem. No, tyjo, tak to bude těžké, ale to nevadí. Takže dáme si 5 jednotek. Vrtulníků půjdou tady a ty jenom vyloží a půjdou pryč a vrtulníky se vrátí v případě, že by to bylo vážně nutné. Tím pádem máme zabranou tuto věc, tuto stavbu. Nicméně, my potřebujeme
My potřebujeme i tanky a máme k dispozici, ano, K1, ty jsou vážně super, ale my potřebujeme, ať ty tanky jsou někde dobře, protože když se nad tím zamyslíme, nepřítel zabere toto, teda dle mého, a potom pojede po cestě a bude útočit na tuto budovu, možná to objede nějakou jinou stranou. Takže my ty tanky musíme dát, když je dáme tady, tak ten les zabrání, aby jsme cokoliv trefili. Tím pádem my ty tanky musíme dát tady. A já budu vážně plýtvat a dám jich tady 6. Protože ty tanky jsou vážně dobré. A to jsem neměl dělat. Protože už nemám na letadla. Ne, mám letadla, nevadí. To mělo stačit, já si je koupím potom. Ale mi nesmí zase umřít generál. Jo, to vypadá dobře. Tak jo, jdeme na věc. Vrtulníky, vyložte. Vyložte a zmizte. Pojďte někde ke generálovi. Zatím vás potřebovat nebudu. Tak, a vy, mé elitní síly jednotky, nebo kdo, co jste vyzač. Vy se přesunete do těchto budov. Do těchto, tak. K2, K1 teda, pardon. Ta půjde sem. Máme pod kontrolou tento sektor. Což znamená 4 body za vteřinu, což mi umožní dříve nebo později postavit postavit letadla, díky bohu za to. Tady dáme tanky, oni budou hlídat, oni mají dostřel, pokud se nepletu, kde se to může podívat. Tyto tanky mají dostřel skoro 2,5 km, což znamená, že oni dle mého dostřelí, kdokoliv vyjede tady, tak by to pro ně zase až takový problém být neměl. No, já pevně doufám v to, že ne. Tak, jednotky jsou na místě, tyhle ještě jdou, víte co, pojďte sem. Tak, tady sice nemáme zabráno nic, ale já mám velmi málo jednotek a první letadlo, díky bohu za to. A já jsem říkal, že bych chtěl mít kontrolu nad tímto kopcem, tím pádem já poletím sem, vyložím tam ty moje skauty a oni to budou skautit. Tak, letadla ještě nebudu povolávat, protože a mám jedno a za B si nemyslím, že by to byl zase až tak dobrý nápad. Tak, tady máme prvního nepřítele, myslím, že K1 by měly být schopné střelit tak daleko. Když oni tam vůbec nevidí, no, oni tam absolutně nevidí. A právě proto toho scouta chci mít tady, aby on dokázal. Ano, oni jedou ze všech stran, sakra práce. Nevadí, přivoláme letadlo, ať zničí tady tuhle věc. Ať mi nezaberou tenhle bot. Tím pádem já vyložím tady jednotky. Letadlo by mělo být na cestě. Odkud? Ze spoda. A teďka na něm nemá vizi, protože vrtulník přistál, ale já doufám, že ho uvidí a zničí. Nevidí ho, sakra. Ono vůbec nevidí, no, takže ten vrtulník musí rychle vzletět. Tak pojď. Ty zůstaň tady, ty zůstaň a hlídej. Vrtulník vzletí a on ho uvidí a to letadlo by mělo být schopné poté trefit svůj cíl. Co se to tady děje? Tak, a to je přesně to, co jsem říkal. Oni tady útočí úplně neuvěřitelnýma silama, ale naštěstí moje K2 ze zadu střílí a střílí relativně dobře. Takže já letadlo nebudu povolávat sem, ale prostě velký nálet tady. Škoda, že tady nemám tu artilerii, to by se mi vážně hodilo, tady takový obrovský chumel. Moje jednotky umírají a to vážně, wow, víc než jsem čekal, ale ne, nálet. No, tak to nebylo dobré, ale zase taková hrůza taky ne. Tak, vrtulník je připraven, vrtulník, já nevím, má kulomet, hurá, takže tady byla nějaká jednotka, já vážně nevím, co to bylo. Půjdeme se podívat, co to tady je, ano, tady je nějaká, nějaký obrněný tank, s tím on nic neudělá, aha. Tak, máme tady stále ještě K1 jsou v pohodě. Máme dvě jednotky, ano, to je dobrý. Já potřebuji další letadla. Potřebuji další letadla a potřebuji další letadla a nálet okamžitě. Okamžitý nálet, rychle práce. Jedem. To jsou slabé tanky, výborně, jeden dole. Další možná. Tak, ty jednotky, už mám jenom jedny, hergo, oni jsou spanikařili, krucifix. Tak, dobrý, tady by to chtěl nějakou opravnou jednotku, nicméně já žádnou nemám. Moje letadla právě teďka doplňují palivo a no, hlídají. Kde je ten vrtulník? On šel přistát, aha, dobře. Tak, a oni tady mají strašně, ale hrozně moc těch tanků, aaa. Tak, já tady opět přivolám letadlo. Za chvilku budu mít druhé. Tak, hurá. No a s mými tanky já se přesunu. Tak, krása. Já se přesunu sem, ať mám jakési krytí, protože to by nebylo fajn, kdyby jsem neměl. Ty letadla mi tady vážně hodně pomohou. Tak. Už jsou na dostřel, ty jejich tanky, to není dobré, protože ty K1 budou schytávat teďka hodně. Dobře. Krát dva. Super. Tak, on se hnedka vrátí a bude znovu potřebovat dobít, ale to nevadí. Moje letadla by měly, moje tanky jsou relativně v pohodě, mají ještě dost nábojů, tím pádem já využiju tady téhle infrastruktury a budu se snažit nějakým způsobem je vytrikovat, dalo by se říct. Tady jsou dva tanky. Počkat, ostatní nevidí. A sakra. Ne.
Tak to se neměl dělat. Ne, nálet, ne, ale ne. Spanikařili, kruci. Tak, přivoláme letadlo, ono by mělo vidět, já teďka sice nikoho nevidím, ale to letadlo by mělo časem vidět, ono nevidí vojáky, ale vidí, ano, přesně něco takového. Tím pádem ono bude schopno nějakým způsobem zničit, přestaňte panikařit. Ty tanky nejsou dobré na blízkou vzdálenost, to je teda poznámka, milý deníčku, sakra. Tak, další letadlo. Pomalu nám dochází jednotky, ale to nevadí. Jen střílej, kde jsou další tanky? Tyvole, kde jsou další tanky? Ono nic neví, ono letí strašně rychle, no. Tak to vezmi sem, podívej se tady, jestli tady čeru náhodou není nějaký samotář, kterého by si mohl sundat. Vypadá to, že ne. Tak, tady jsou, tím pádem zaútoč na ně. Tak, tohle asi nejsou ty nejlepší letadla na ničení, protože kdyby jsem teoreticky měl nějaké právě ty bombardéry, tak by to bylo mnohem lepší. Já si koupím ještě jedno letadlo, protože, tyjo, to vážně bude třeba. Oni mi chcou jít na generála, do prčic. Tím pádem já všechny vrtulníky přesunu. Tady taky něco je, ale uf, sakra práce. Dobře, já vrtulníky přesunu sem. A budu doufat, že mi neumřou. Tak, zatím dobrý, jako, ne, špatné, ale jako, to možná. Já myslím, že by to relativně mohlo být v klidu. Tak, tanky jsou zničené, ale to nevadí. Jo, komandér je ve vzduchu, já jsem se lekl, kde je, proč nemůžu ovládat jednotky, dobrý. Komandér je ve vzduchu a teďka nemůžu moc dělat, ale to nevadí. Já teďka nemůžu mít přímý kontakt s letadlama, jenom pokud jim něco vážně řeknu. Jim dochází palivo a dochází rakety, nicméně se trefili, výborně. Tak, a co vám chybí? Máte náboje, vy jste otřesení, nebo co to tady máte, že jo? To je v pohodě. Komandér by měl co nejdřív přistát. Tady přistaň, to bude v pohodě. Tak, a vypadá to dobře, vypadá to dobře. Jako, já tady tyhle budovy už ne tolik, někde jsou v nich mý mrtvé jednotky. Ale v pohodě. Přistaň už, komandér, já potřebuji spojení se základnou, já nemůžu nic dělat. Jo, on musí být asi tady, že jo? Sakra práce. No nevadí, a... bombardování, ježiši Kriste. Tak jo, já jim můžu dát příkaz, ať střílejí jen tak naslepo. Což znamená, že já teďka chviličku budu... Oni mají dost nábojů, zas až tolik málo jich nemají, tím pádem já si myslím, že pár střel jen tak naslepo nikomu neuškodí. Tak se schovejte sem. Vy přistaňte, ať vás nikdo náhodou nesundá. Ty on nepřítel nesmí vidět ty moje přistáté vrtulníky, protože v momentě, kdy on to uvidí, tak já jsem úplně v čudu. On mi jednou salvou vybombarduje, no a to nevadí. Tak, už se zase střílí, to je fajn, takže stůjte a střílejte. Ty tanky už jsou zničené. Tak, přistál a pořád nemám kontrolu, já nemám spojení, já potřebuji mít jeden sektor hot. Tak hurá, díky bohu, konečně. Tak, všechny letadla do akce a střílejte, co to jde. Tak, hurá. No, hurá, ničte je. Rozsekat na malikáté kousíčky, tak ať ani červy nemusíš žvíkat. Hurá, tohle bylo spojení se základnou opravdu na poslední chvíli. Tak, oni tady ještě budou chvíličku lítat, ne, oni vystřílili všechno, co měli, ale to nevadí. Ano, tak tenhle pilot něco pil, to nevadí. K1 jsou stále připraveny, mají stále nějaké tři jednotky, tři tanky mám, to jsou šíleně neuvěřitelně odolné tanky, to nevadí. A už se pomalu, ale jistě blížím k vítězství, nepřátelská morálka je proklatění, ne, proklatě nízko, ale to nevadí. Ty vrtulníky mají nějakou zbraň, ty mají kulomety, to nebudu vůbec používat. Poslední dva tanky, což jsou seriózně takové moje dvě poslední záchrany, ten další za chviličku zemře. Doufám teda. Teda ten, ne, ten jejich, ne ten náš, sakra. No ale jakmile zničíme už tyto jednotky, tak by to mělo být relativně dobré. Ale ne, vrtulníky. Rychle pryč. Teda nejsou vrtulníky, to je nálet. Tohle byl hezký zásah, sakra práce. No, to není dobré. Takže my tady máme ten vrtulník ještě... Máme toho scouta, co to je? To jsou nějaké... Zaútočíme na tohle, to jsou doplňovači a to já právě nechci. Tenhle konvoj nesmí dorazit do cíle. Protože jinak doplní náboje a benzín všem nepřátelským tankům. Já je teďka nevidím, ale ty letadla letí, oni taky nevidí. Ježiš! Jak je nemůžete vidět? Dobře, tak půjdete sem a budete hlídat. Tady jsou, do nich, on je vidí ten scout. Teď víte, že tam jsou, ach můj bože. Tak, já přikážu těmhle dvou, ať... Taká jednička má fakt málo, no. Nevadí, takže pošleme jeden vrtulník. Vy je vážně nevidíte? No tak to je bída.
Ty vozidla by je opravili a doplnili náboje, a to já nechcu. Tak, výborně, do nich. Do nich s velkým D. Kajnička nesmí umřít. Tak, jeden tank dole, další salva, výborně. Ta raketa nestřílela vůbec do nikoho, fajn. Za chvilku přiletí další salvy a my už se pomaličku, ale jistě 90%, už jenom pár, už jenom trocha, máme výhru. Na tomhle sektoru je to vážně kritické, další sektor nechci ztratit. Tak, výborně, tady jsou ještě dva tanky, zničte je prosím někdo. Jeden, ještě jeden tady někde, já tam nevidím, vrtulník, kde? Dejte mi trošku vizi. Tak, letadla jsou teďka, mají teďka odpočinek, dobře, tak já to nebudu. Ano, tady ještě jeden tank. Teďka má, díky tomu, že jsem tam poslal vrtulníky, má K1 vizi. Trefila se, výborně. Výborně, takže tady už je to čisté, de facto. Tím pádem, jediná věc, která nám zbývá, abychom zničili, tak jsou ty vozidla, které tady ještě jezdily, ale to by už takový velký problém být neměl. A jinak, pokud se nepletu, tak ještě tady je něco. Samozřejmě tady něco je, protože to mají obsazené. Tím pádem já počkám, až se mi dobijou letadla, což by nemělo trvat tak dlouho. Poté pošlu finální salvu a nepřátelské jednotky už mají jenom 35 bodů morálky a to bude vážně rychlovka. No a konečně si připíšeme další vítězství. Díky bohu za to. Tak, kde jsou ty jednotky? Hledejte, kde jsou? Oni jeli někam sem, ale že by tady něco plánovali? Oni jeli tady a já jsem právě myslel, že zabočí do toho města, ale kdyby byli v městě, tak bych je viděl, kdybych prolétával. Teda snad, pokud by nebyly nějak dobře ukryté. Tak, a jsou vážně tady. A to jsou obyčejné vozítka, tím pádem ten kulomet na tom vrtulníku by mohl posloužit dost dobře. A jich je tady celkem dost a není tu vůbec nic jiného. A jo, jsou tady. Jsou tady nějaké tanky, ale to by zase takový problém být neměl. Takže letectvo. Letectvo do útoku, prosím, děkuji. Oni nemají žádné protiletadlové věci, oni jsou absolutně bezbraní v tomhle případě. Tak, tohle bylo těsně. Páni, tohle bylo dobré. Velké vítězství, ano. Ušetřil jsem obrovské škody nepříteli, díky bohu. Tohle jsou celkové škody, které nastaly. Tady vidíme aktuální stav taktické mapy a já myslím, že to jsme to zvládli krásně. Jste dobří, díky vám, ne, díky vám, díky tobě, můj milý diváku, jsem to krásně zvládl. Ta tvá podpora mi byla nejvíce důležitá. Takže já vám tímto mnohokrát děkuji za pozornost, pokud se vám tento pohled líbil, tak definitivně dejte videu palec nahoru, abych viděl, že máte zájem o další pohledy z této série, respektive další videa do této série a další pohledy z této hry. Já vám tímto mnohokrát děkuji za pozornost a loučím se s vámi.